Když jsem šel mu ten prachlý, já jsi neměl. Jaký? Vrni. Co? Já ten šamol. Že máme doma taky v kotli, ale tam jsi poskládat. Jo. No nějak, jsem tak můj, já věcí, nebo... Ale tak to poskládám. Poskládám, dělám přiložím marule. No, to jsem taky dělal teďka v týdnu. Na kotli 120, když to už je hlavu. Ale to bylo během chvíle. Já jsem to viděl jednou. Ty vole, když byla vod. Ještě říkám méně, vole. Kamera, zavřít to. To se nehraje.